Matěj, už jsi tady s Jiřím týden v New Yorku. Jak si to užíváte a jak na tebe Jirka působí? Mám furt pocit, že všichni po nás chtějí něco jako nějaký senzace, nebo něco, co jako, že by nás něco mělo překvapit, nebo že mělo by něco jinak, ale už je to jako několikátý zápas v UFC, takže je to pořád vlastně stejný, je to taková rutina, za celý tým to není dovolená, je to v podstatě podřizování se Jirkovi, aby měl co nejlepší půdu na to, aby zítra ukázal to, co v něm je, takže nic nás zatím zásadně nepřekvapilo. Ty jsi ho právě doprovázel skoro všude na těch akcích, které měl, a protože se stal vlastně hvězdou hlavního zápasu, tak to bylo hodně. Můžeš přiblížit, jak to vypadalo ten týden pro něj? No, naštěstí i to UFC je v podstatě v tomhle profesionální organizace, to znamená, plánují to těm zápasníkům tak, aby třeba ráno a na večer měli možnost trénovat, to znamená, že jsou nějaký rozdělený sekce na nějaké povinnosti. Bylo celkem hodně mediálních povinností, oni natáčí spoustu takových medailonků, je oficiální focení na každý turnaj vlastně nový, natáčejí takový ty videosekvence, které pak ty fighteři, že jo, když někde třeba stojí, popostávají, tak to natáčejí. Ale říkám, no v podstatě je to pořád stejný, to znamená, my jako víme plus minus, co nás bude čekat už předtím, takže se to i fázuje v podstatě v rámci tréninku a v rámci jakýchkoliv dalších věcí typu jídel a tak dále, že tam žádný překvapení se nekonalo, ani v dělku. Že by to tedy nějak Jiřího víc utahalo, nebo bylo to pro ně náročnější, tak díky tomu, jaký je systém, by přijít, takže ne, tedy, to se nedělo. A naopak si myslím, že si na to víc a víc zvyká, že prostě ví, že je to potřeba, ví, že všechny ty strany, ať už je to nějaký management náš nebo jeho, nebo ať už je to UFC jako ta organizace, tak se snaží v podstatě být ve všem vstříc a přijde mi, že on už to natolik přijmul, že opravdu vyčerpávající to třeba za mě musí být strašně, protože těch stejných otázek za ten týden padlo, řekl bych, stovky možná, nebo jako na několik otázek, stovky stejných otázek od novinářů, ale je proti. To znamená, nedává to znát. No a ty jsi přece jenom se stal součástí týmu už před několika lety. Teď tady stojíme na Times Square, děláme rozhovor o Jiřím Procházkovi, tak jaký to je? Ono to nejde popsat slovama, to jako je to blázinec, to je asi ta odpověď, je to blázinec, co se tady všude kolem děje a to, že to, co jsme si vysněli, že vlastně kamkoliv se teď podíváme, tak minimálně na jednom tady tom baneru prostě svítí Jirkovo jméno na jednom z nejlegendárnějších míst na světě a že bude zítra bojovat asi v nejlegendárnější hale na světě. Jediný, co to trošku tomu zkazilo tu třešničku na tom dortu, je, že se zranil John Jones, jinak už by se to asi opravdu vysnít lépe nedalo. To jsem se chtěl právě zeptat i pro tebe, jako pro markeťáka, co tohle to znamená, že se to dotáhlo až tak daleko? To asi uvidíme po zápase, jo, tam je, my jsme teď vlastně fakt celý tým fokusovaný ten poslední týden jenom na ten jeden moment a moc se nerozlížíme kolem. Je to takový tunel k tomu výsledku a k tomu konci a k tomu zápasu. Takže tady to uvědomování si jakýsi reality, která nastane v neděli a v pondělí, kterou zase rozbije cestování, zase rozbije nespaní a tak. Takže myslím si, že minice a dva týdny a pak se o tom všem povědět.